A bylo to tady. Mnozí věštci tvrdili, že kdo vyhraje derby, bude mistr. Rozhodnutí přišlo možná až příliš brzy. Už v 6. minutě proklouzl Koubovi míč mezi prsty a Juraško se mohl radostí zbláznit. Ještě neuběhlo 20 minut, kdy Šlerch vydoloval míč, naslepo poslal Pavla Kuku po pravé straně do brejku a slavistický kanonýr osvědčil cit pro situaci a vhodnou přihrávku. Bejblův nápřah málem protrhl síť a slavistická srdce plesala. Sparta pak zapnula na 5. stupeň a kdyby Michal Bílek tuhle šanci proměnil, mohl to být super zápas. Ve druhém poločase Sparta jen zoufale tlačila a Slavia hájila dvoubrankový náskok. Snížit nebo vyrovnat se Spartě nepodařilo. A tak ten, kdo mohl dát poslední gol zápasu, byla znovu Slavia. Petr Kouba však napravil svoji chybu z úvodu. Co na plat, Sparta už podruhé v derby prohrála a Slavia šla do čela tabulky.